Takže ahoj, vítejte u tutoriálu. Já jsem Phoenix a provedu vás v Sony Vegas. Konkrétně dneska se budeme zabývat textem v Sony Vegas a konkrétně efektem Lightning. Je to něco jako blesk, takže jdeme na to. Takže Media Generation zmáčkneme, Legacy plugin a vybereme Soft Glow. Napíšeme zde text. Zde můžeme vybrat písmo, já si ještě změním velikost, třeba 150. Tak. Vybereme si barvu. Tak, to by mohlo zatím stačit pro ukázku. Tak, teď dáme pravé tlačítko, poklepeme, Insert Video Track. To uděláme ještě jednou, aby jsme měli zde 3 místa. Tolik budeme potřebovat. Tak, teď tohle přemístíme nahoru a dáme znovu Media Generations a vybereme Noise Texture. Efekt Lightning. A tady upravíme. Vybereme si nejdřív frekvenci na 1.1.2. Samé tady, taky 1.1.2. A vybereme si barvu blesku. Tak, já vyberu podobnou barvu, skoro stejnou. Tak, to bychom měli teď. Dáme Track Motion, obrátíme si blesk, aby bylo přes písmo vlastně. Takže asi nějak takhle zkusíme. Takhle bude stačit. Zkusíme, kdyby to nevycházelo, jak to ještě upravíme. Teď dáme Composition Mode a dáme Overlay. Vidíte tady ten nápis, tak teď, když dám spustit, tak se nic nestane. Text se bude pohybovat, až když dám Video Media Generations, Noise Texture dám až na konec a Progress in Degrees dám na 10. Uzavřu to a teď se mi text bude hejbat. A jak vidíme, opravdu. Tak tomuhle se říká Lightning Effect. Jenže my si ještě ukážeme jednu vychytávku. Tak, já to stopnu. Klikneme si na ten efekt, dáme tlačítko S, tím se nám rozdělí na 2 části video. Tak, jedno vložíme do té druhé baňky, polopaticky řečeno. Teď vybereme efekt, který bude spojovat tyhle 2 části. Takže dáme Transitions, vyberu třeba Flash a Soft Flash. Tak, ještě jednou. Tak dám přidat. Nechám to tam a teď si to zkusím, jak to vypadá s tím efektem. Takže si to pustíme. Tak. Ještě tady upravíme na té druhé straně. Tak. A teď si to pustíme celý, jak by to mělo vypadat. Tak a tomuhle se říká Lightning efekt. Dá se s tím pohrát, můžete si vybrat hodně barev, takže vyzkoušejte to určitě. Jinak děkuju a uvidíme se u dalšího tutoriálu, takže nazatím se mějte.